městské části Václav. Dovolte mi, abych vás všechny na dnešním ustavujícím zasedání srdečně přivítal a zvoleným členům zastupitelstva městské části Václav upřímně blahopřál ke zvolení. Na základě zákona o hlavním městě Praze budu jako nejstarší člen nově zvoleného zastupitelstva městské části. Přijdu průběh zasedání do zvolení nové starosty městské části Praze. Vážené dámy, vážení pánové, konstatuji, že dnešní ustavující zasedání bylo řádně svoláno. Je přítomná nadpoloviční většina zvolených členů zastupitelstva městské části Prahy 7 a je tedy schopná se usnášet. Slibuji věrnost České republice. Slibuji na svou čest a svědomí, že svoji funkci budu vykonávat svědomitě v zájmu městské části Prahy 7 a jejich občanů, řídit se ústavou a zákony České republiky. Slibuji. Nyní bych ráda vyhlásila výsledky volby. Starostou městské části Praha 7 byl 21 hlasy zvolen Jan Čirinský. Gratulujeme. Jaké jsou pocity být starostou? Beru to velmi vážně, beru to s velkou pokorou, bude to velmi obtížná práce a sázím na podporu nejenom podle mého názoru velmi kompetentní a dobře zvolené rady, ale nejvíc na podporu občanů a obyvatel městské části, protože jsou body, které se nám v zastupitelstvu může podařit vyřešit, ale je spousta věcí, které se nám nemohou podařit bez spolupráce s občany naší čtvrti. Narážím třeba na nejpalčivější problém nebo nejviditelnější problém naší čtvrti, což je špína v ulicích a na chodnicích. Tam budeme potřebovat, abychom všichni táhli za jeden pro vás. Jedině tak se nám bez nějakých extrémních výdajů podaří Prahu 7 zlepšit. Mohu se těšit na to, že radnice bude fungovat úplně jinak. Budeme mnohem otevřenější než dříve. Chceme otevřít radnici občanům, aby mohli přímo zasahovat do rozhodování, aby viděli, co děláme, aby se cítili zapojení. Budeme pod kontrolou občanů městské části Prahy 7 a z těch gestí, které já budu mít na starosti, což je životní prostředí, doprava, bezpečnost, začnu od konce v oblasti bezpečnosti, chci dohlédnout na zrušení všech heren na konci roku 2015. Věřím, že ve spolupráci s novým panem starostou to zvládneme z pozice i zastupitelů hlavního města Prahy, jehož jsme oba členy. V oblasti dopravy chceme sklidňovat dopravu, chceme zavést například zóny 30 a primární téma bude využít investice do tunelu Blanka tak, aby to sklidnění na povrchu skutečně zafungovalo, takže tranzitní doprava nebude projíždět přes Prahu 7. A to naše klíčové datum je zhruba začátek dubna příštího roku, kdyby se měla tunel Blanka otevírat, že věřím, že do té doby se nám podaří sklidnit částečně ulice Veletržní. A v oblasti životního prostředí se chci zaměřit na výsadbu nových stromů do ulic, chceme zlepšit péči o stromy, aby to nebylo jako doposud, kdy se čekalo, až nějaký strom bude v havarijním stavu, aby se pak musel pokácet, chceme o ně pečovat.
chceme samozřejmě zlepšit i dopady, snížit dopady dopravy na naše plíce, to znamená, že chceme zavést opatření, které budou snižovat hlukovou zátěž i zátěž emisí do vzduší v městské části Praha 7. Ta očekávání jsou jistě veliká a my chceme udělat několik jednoduchých opatření na příští rok. Například odebrání jednoho jízdního pruhu v ulici Veletržní nastane, doufám, v den otevření tunelu Blanka. Že tato věc bude vidět a samozřejmě některé věci budou trvat déle, ale my máme tu výhru, že jak jsme současně zastupitel hlavně města Prahy, tak můžeme pro spoustu věcí nalézt podpory na magistrátě a získat případně i finanční prostředky navíc, které by mohly plynout pro městskou část Praha 7. Nebojte se, neobáváte se netrpělivosti občanů na všechny změny? Pochopitelně, že občané budou, a je to naprosto jejich právo, jsou to naši zaměstnavatelé a my jsme placeni za to, že budeme pro ně pracovat, tak samozřejmě budou a mají od nás vyžadovat jako rychlé změny a rychlé úspěchy. My se budeme maximálně snažit.